Hello there, tady Herclo.cz, vítám vás u dnešního videa. Chtěl bych vás neskutečně, ale neskutečně vám chtít poděkovat za jednu věc, co jste udělali. Chtěl bych vám poděkovat za 300 odběratelů. Jo, před měsícem jsem dělal video o tom, že bych o 200 odběratelech. Jo, ale teď je tady o 300. Měsíc později, když se tady podíváte, jo, tady zapnu studio, tak je tam 300, ne 300 jako 300, to bylo ráno, jo, no pozor, teď o pár hodin později je tam neskutečných 1317 odběratelů. 1317. Pokud to vidíte špatně, tady zapnu studiovi, 317 subů, 317 subscriberů, což je neskutečný, mám z toho strašnou radost, ráno jsem to psal Špagetovi, nebo Špagetovi, skrybí dělá Armina a sraz mi ho z komentáře podobně, on vám váže komentáře, když tak, kdybyste smysleli, že vám to možná, tak 317. 99 odběratelů přišlo za 28 dní. Což je neskutečný moc, to strašnou radost, fakt vám za to děkuju. Plus vám chci ještě poděkat za jednu věc a to. Vy jste magoři. Proč? Protože ty zhlídnutí, co jsou na některých videích, ty jste nemožný. Fakt jako jsem rád za takovouhle komunitu. 19 000 skoro. 11 komentářů. 422 lajků. 442 lajků. 15 033 a 430 lajků, 1328, 1524, 819, 1024, mimochodem to bylo za dva dny. Neskutečně, já vydám video a po pár hodinách to má prostě třeba 200. To je nehorazný, za to jsem fakt rád a fakt vám moc za to řeknu. Jinak kamera nevím proč, ale má nějaký zvláštní frame, teďka to koukám. A jako fakt díky. Fakt vám za to děkuju, jsem za to strašně rád. Takže jo, já vám fakt děkuju, abyste po 3600, to fakt vážím. Děkuju za 300 odběratelů. Jsem fakt za to rád a budu rád, až překonáme další milník 400. A já ještě tady naživo dám tady přizpůsobit základní informace. A začnu pracovat na ty spolupráci s Wargamingem, která ve skutečnosti je tajně předělaná na Gaijin. Takže Gaijin má od 310 odběratelů podporu ve War Thunderu. Takže když si kterou zobrazit channel, tak mi tam hnedka to hodí krásně jich 317 subscribe, nové logo a podtržených, mimochodem 50 412 zhlédnutí, což je absolutně úžasný. Takže fakt díky. Díky, že jste sledovali dnešní video. Čau. Viděli jste video od kanálu DámeHrnu.cz. Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru či like. Taktéž můžete se podívat na naše nové webové stránky či zaštívit na náš Patreon. Taktéž můžete se připojit na náš Discord server, kde společně hrajeme hry, natáčíme a streamujeme.